Takže hoši, určitě víte, jak je na tom poslední dobou Tottenham. A proto je čas, aby legendární GOAT, trenér Pavex GOAT, přestoupil do legendárního klubu Tottenham. Poslední dobou jsou na tom velice špatně. Letošní sezónu bojovali o to, aby nesestoupili. A proto jedem vrátit zpátky na vrchol. Víme, že v minulých dobách tam hrál například Son, Kane, nebo i například legendární Gareth Bale. A proto je vrátíme na titul. Takže už tady máme klub. Hezky podíváme se na tým, koho máme v týmu. Tak, tým, jak vidíme, úplně není nejlepší. Takže určitě změníme taktiku, takovouhle formaci fakt nebudeme hrát. Budeme hrát tuhle formaci. Krásně. Takže se vrátí do týmu a podíváme se. Tady máme Richarlison na hrad, Matistel, ten je 20, moje 20, takže bude mít velký potenciál. Richarlison musíme nahradit, potřebujeme nějakého kvalitního hroťáka. Vidíme, že je tady i. Podíváme se. Na láce máme 83 Madisona, který hned jde do základu. Místo tady Bentancura. Tady máme taky mladíčky. Sár, mladíček. Vicario určitě půjde do brány. Tonda sice je to dobrý golman, ale zatím bude chytat ještě Vicario. Solanken. No, ten by, nevím. To je tady dal. Davis nějaký prodáme. Ten jde nahoru, na lavku jde. Třeba se tohle. 79, ale je už docela starý. Kudus. Pravý křídlo, no nevím, zatím ho nechám na rezervách. Xavi Simons, ten je mladý, má 82 rating, ten určitě bude hrát. Sice víme, že v realitě je docela tragický, ale já věřím, že tady se už chytí ukáky. Má SOZ, takže ještě tu pozici přeměním trochu. Tak. Takhle by to mohlo být, ten tým. Kolik nám klub dal peněz na první sezónu? 150 milionů. Jo, to je dobrý. To koupíme někoho, takže se podíváme. Nemáme trenéra, aby jsme se co nejrychleji zlepšovali náš tým. 5 hvězd, hezky na obranu. Tady nemáme ještě jich víc, aby se nám to pořád něco ten klub co nejrychleji zlepšoval, takže tady se podíváme, jestli tady ještě nějaký 5 hvězd tady. Na golmana. Potom musím se tady máme záložníka, 4 hvězdy. Tady další nějaký 4 hvězdy, zase záloha. Zase zálohy. A tady máme i do útoku nějakýho. Tak ještě třeba ze 2 koupíme. Máme se, tady ještě nějaký, tady jednoho. No to by mohlo stačit, když se potom ještě koupíme. Plány rozvoju, nevím, to se mi nechce dělat, to kašlu. OK. Pojďme se do juniorské akademie. Jestli tady mám nějaký talenty mladý. OK. Jako jo, dá se. Dáme scouty pro juniorku. 2. Tohle to vypadá nejlíp, ať mám pořádně scouty. Ale musíme kupovat mladíky, ale můžeme si brát prostě ze scoutky. V měsícu najde nějakého hroťáka pro levý křídlo a ještě ofenzivní zálohu. Není něco tady nadej, protože potom je to lepší. Tak, teďka ještě někoho z Evropy, z Francie třeba. Taky na 9 měsíců, nějakého brankáře třeba. Nějakého dobrýho Majňana novýho. Tak. No, a teďka naše přestupy, máme nějaký scouty dobrý. Teď vidíme, že máme blízko rovnou nějaký hráče, co můžeme koupit, co budou dobrý pro nás. Pravý křídlo má daleko, že vysoko. Jako, dáme si ho do užšího výběru. A tady nějaký
asi úplně nechcem kupovat. Takže si kupujeme na tým. Oči, tady máme Palhinha, Coleman, Bissouma, Davis. Končí smlouva za 12 myslím si, že jde nám to hoří převážně. Takže Kudus, v klidu Coleman, někoho pořádného hroťáka. A ty jste malý, ten jsme hodně. Určitě. Ne, mně se ten tým docela líbí takhle. Já bych koupil hroťáka, který bude dát góly. A Coleman nedokáže zahrát jinde. Ne. Tak koupíme nějakého stopáďo, koupíme úplně fakt perfektního hroťáka. A do téhle sezóny můžeme mít takhle. Takže tady mám přestupy. Kdo by se tak hodil do Tottenhamu? Třeba Alvarez, o kterém se teďka hodně mluví, že může přestoupit do Barcelony. Jo, nebo jakého bych mohl ještě hroťáka koupit? Třeba Babel. Úplně strop hroťáku teďka úplně není moc. Ne, Etana. Jeho brácho, kámo. Etana asi fakt nechci. Jako nic proti Etanovi, ale asi jeho brácho úplně nebude konkurovat. Podíváme, takže máme tady Maduekeho, takže mezi Alvarezem a Babel. A předtím, než přivedeme fakt skvělého hroťáka, tak se musíme podívat, jak ten tým bude, víš co, dáme tady plán rozvoje na Kinskýho, na Tondu. Máme nějaké zprávy, OK, to vyřídíme. A teďka, předtím než koupím fakt nějakého skvělého hroťáka, a na kdy už přišel hostovačka, tak tady vyjednáme s Atletikem. Jo. Už já to nedopovím, takže teďka předtím než ještě nakoupíme nějakého skvělého hroťáka, tak musíme vyzkoušet, jak ten tým bude hrát bez toho, aby jsme tam něco posílili. Dvůrčí nabídka, tak to by bylo ještě lepší možná. Že Gray tady odcházíme, vidíme, co si vybral nakonec. Forest, OK, na 2 roky. Hezky Forestu, 2 e-maily, OK, od Gray. Tak, a můžeme ještě tady tenhle mladíček. A jako co máme tady hezky. Taky odchází asi na rok. Tak. Sonka je prodán. 42, co si myslím, že pro mě je mega dobrý deal. Užijeme ty zprávičky. Tak, a konečně se můžeme připravovat na nějaký přátelský turnaj tady. Jestli nějakého mého toho nevyžívám v klubu nějakýho. 70 Gio Souza. Ty vypadá dobře, kámo. Počkej, levý obránce. To jsem tam neviděl, takového mladíčka. 70 Souza, a jo, tady je. Toho taky dáme na hostování. Aby se zlepšil, tady nebude hrát, takže aby třeba někam zajel a zlepšoval se. OK, Souza mi něco píše zas. To nás nezajímá. Už odchází. A to je ten Solanken. 42. To si myslím, že pro mě je mega dobrý deal.
ho dát na hostování, nechci ho prodávat. Ok. Dovrčujeme to. Hostování do Al Hilalu klidně. Se mi nechce jedno, tak jde do Al Hilalu. Dobrý, ale já chci vidět, jak si náš tým povede bez toho, aby tam přivedl aspoň jednoho hráče. Proti Elche, to si myslím, že by náš tým měl zvládnout. Simulace. Povoď? To snad ne. 2-2 proti Elche, jo. Úplně nejlepší výsledek teda. A proto... Tak, a je to tady. Julian Alvarez, tu Barca... No, jo. Julian Alvarez, tu Tottenham, here we go. Je to tady, kámo. Nejlepší hroťák. Hezky k nám do Tottenhamu, kámo. Teďka máme pořádného hroťáka, který to tam bude střílet a sázet góly. Žijeme hezky. 87 rating. Nedostali jsme úplně nejlepší známku za to, a to mi je co? Jedno, kámo. Tuhle sezónu jsme si dali jeden cíl za ty všechny prachy, koupit pořádného hroťáka. Máme ho tady. Nejlepší hráč teďka, nejlepší hráč z našeho týmu teďka. To je úplně radost se na to dívat. Takže teďka proti komu hrám další přátelák. Valencie. Takže teďka uvidíte, jak se hezky Alvarez vyplatil, jak úplně nasázíme goly a rozdrtíme je. Hezky můžeme říct scoutu, ať odjedou někam. Nevím, třeba když se mi do Argentiny najít nějakého skillera. A v Evropě, třeba ve Španělsku. Tak. Takže u Dodži to nechci prodat, ten hraje základ, myslím. Van de Ven, tak to určitě ne. Hezky tady máme připravený zápas další. Jo, aha, tak to je ten ještě. Ten mladík ještě. Ok, tak já si myslím, že bude dobrý hodnocení na 2 roky. Už přijde, bude legendární. Takže pojďme. Teďka vám ukážu, jak se Alvarez vyplatil. No jasně. Najednou 3-1, 3-2 teda. Takže krásně, easy win. A my už se přesuneme do sezóny.